Vítám vás u naší bonusové epizody ze hry Zaklínač 1. Ano, Zaklínač 1. Možná se trochu divíte, ale v minulosti jsem slíbil, že ten bonus natočím. A svého slova chci dostat. Takže dáme novou hru, ale momentálně nedáme Zaklínač, ale nová dobrodružství. Jsou to takové DLC přídavky, které si můžete zahrát, jsou krátké, většinou do hodiny máte dohrané, některé jsou dohrané i dřív. A když se podíváme, tak jich je tady dohromady 7. Jich tady dohromady 7 a z toho dneska chci natočit Cena neutrality. Napište mi do komentářů, jestli chcete, abych natočil ten zbytek, já si myslím, že je to takřka zbytečný. Já jsem chtěl hlavně natočit Cena neutrality, protože vlastně Cena neutrality se vrací v minulosti ještě předtím, než Geralt přišel o paměť a zasazuje se do Kaer Morhen, do okolí Kaer Morhen a vlastně se dozvíme něco o Esklovi. O dítě, o Esklovi a jeho dítě překvapení. Geralt měl Ciri a Eskl má Deidre. A taky se dozvíme, kde Eskl přišel ke své jizvě. To se dneska dozvíme v Ceně neutrality, to chci dneska dotočit. A jak vidíte, jsou tady jenom dva v překladu a v českém překladu a v českém dubbingu. Potom ještě vedlejší účinky, ale to nevím, jestli chci točit, protože vedlejší účinky pojednávají o tom, že Geralt se dostává do Vizimy a dozvídá se, že Marigold je ve vězení a musí zaplatit kauci. Tak hledáme v klášterní čtvrti, jenom otevřená klášterní čtvrť, jsou tam nějaké úkoly a vyděláváme si ty peníze a až získáme nějaký daný počet peněz, tak zaplatíme kauci a osobní Marigolda. Nic víc, nic míň prostě. Jak říkám, osobně mě stačí jenom, když natočím tu cenu neutrality a ten zbytek už, když tak ještě můžem natočit, já už jsem dlouho netočil a dlouho jsem ani nehrál tyto přídavky. Nebudu dlouho kecat a vrhneme se do Cena neutrality. Střední, lehká, těžká, je to úplně jedno jako, můžeme si dát lehkou, můžeme si dát střední, ale klasika. Tak, myš a klávesnice, taky klasika a poslechněte si Marigolda. Mistře Marigolde, slíbil si nám baladu. Ano, ano, o bitvách a statečných bojovnících. O čarodějkách a o magii. O nešťastné lásce. Ticho, Haranti, jste tu ještě moc krátko. Tak se ani nedivím, že máte prázdné makovice. To je Marigold, přítel a společník Geralta z Rivie. O čem jiném by zpíval, než o tom slavném zaklínačovi? Pravdu díš? Zapěju z Brusu novou baladu o bílém vlkovi. Náš příběh začíná dlouho před velkou válkou, předtím, než Geralta vůbec napadlo, že by mohl být slavný. Jmenuje se Zlá srdce. V roku 1232 se zaklínač rozhodl vrátit do Kaer Morhen dřív, neboť se bál, že zima přijde brzy. Byl rozezlen. Poslední úsek cesty býval obvykle klidný. Teď ho ale cestou bandité přepadli hned dvakrát. Pak ho v noci napadli vlci a zabili mu koně. Tomu na náladě nepřidalo, neboť na klidnou grošovanou klepnu už si velmi zvykl. A aby toho nebylo málo, na úpatí Kaer Morhen narazil na tábor. Věřil, že lidé, kteří znají cestu do jejich tajné tvrze, by se dali spočítat na prstech jedné ruky. Návštěvníci věstili problémy. Takže super, vracíme se zase zpátky do minulosti, jak řekl Marigold ještě, když Geralt nevěděl, že bude slavný. Teď si musíme rychle přidělit body, ze začátku máme 59 bronzových bodů a ty si musíme rychle přidělit. Já to udělám zase mimo natáčení, rychle to stopnu, aby jsme se zbytečně nezdržovali. Takže body jsou přiděleny, máme hotovo, v dálce už vidíme Kaer Morhen a nezbývá nám nic jiného, než se podívat na tyto tajemné táborníky.
Neměli bychom se vrátit do Kaingornu? Rozhodně nehodlám zahynout v téhle bohy zapomenuté pustině. Zmlkni, Mervine. Vždyť jsou to jen obyčejní vlci. Vlčiska, co beze strachu útočí na tábor se zapálenýma ohňama. Hráči odpustit, milost paní, ale jestli tohle jsou obyčejní vlci, tak já jsem elfská bajadéra. Ptal se tě snad někdo na tvůj názor, mistře Brinksy? Že ne? Tak se koukej starat o to, za co tě platíme, a zbabělé úvahy si nech pro sebe. Kdyby tví lidé místo hraní vrchcábů a chlastání pořádně hlídali, tak bychom byli všichni v bezpečí. A teď odklič tu mrtvolu, ať mi nezasmrdí celý stan. Smím se zeptat, co se stalo? Tady toho kluka vlčiska roztrála. Nebylo by na tom nic zvláštního, kdyby se to nestalo přímo v táboře. Každý přece ví, že vlci, ty zpropadené potvory, tak milují plameny, že do nich při každé příležitosti sami naskákají. To by stačilo, Brinksy. Kdo si, pane? Geralt z Rivie, zaklínač. Princ Mervin Ademain z Ardkaraik. Je milé, že si nás konečně přišel navštívit. Na tvou odpověď už tu čekáme celý den. Na jakou odpověď? To hned vysvětlím. Jsem Sabrina Glevisik, čarodějka. Pojď za mnou do stanu. Mervine, počítám, že ti nebude vadit, když tuhle záležitost vyřídím sama. Ne. Ale chci vědět, na čem se dohodnete. Ať je to, co je to, teď to musí počkat. Blíží se sem vlci. Do zbraně! OK, do zbraně. Hihi, vteřinku, jen musím vzpomenout. Takže dobře, musíme si to trochu ujasnit. Dorazili jsme sem a je tady princ Ardkaraigu, což je vlastně hlavní město Kedvenu. A pokud jste pochopili, tak tohle je dědic kedvenského trůnu. A tam to byla Sabrina Glevisik, ano přesně ta Sabrina Glevisik, kterou Henselt upálil a kterou ve dvojce zapříčinila tu kletbu a potom tam musíme chodit v té mlze. Tak to je přesně ona. Mimochodem, musíme vlíct do stanu a potom musíme se dozvědět, co se tady sakra děje. Doufám, že někdo na zaklínačském hradišti bude. Esk, Lambert, Vesemir, myslím, že tam budou všichni. Takže se nemusíte bát. No, jdeme za čarodějkou každopádně. Vítej ve stanu paní Sabriny, mé paní. Jestli tě to zajímá, tak tohle je iluze. Úplně všechno? Ano, ale je to vzácně kvalitní iluze, můj drahý zaklínači. V podstatě se téměř neliší od skutečnosti. Na tom nezáleží. Udělej si pohodlí. Počítám, že se vracíš do Kaer Morhen, abys tam přečkal zimu. Počítáš správně, ale nechme zdvořilostí a přistupme k důležitějším věcem. Díky za pomoc s těmi vlky. Není zač. Slyšel jsi někdy o prokletí černého slunce, zaklínači? Aha, myslíš to prokletí šíleného mága Eltibalda? To on, myslím, celý ten humbuk začal a výsledek byl ten, že pár tuctů šlechtických dcer skončilo mrtvých nebo zavřených ve věžích. Eltibald nebyl žádný šílenec a je naprosto jasné, že ty dcery nebyly zcela normální. Šílenství nebo normalita. To všechno jsou dosti relativní pojmy. Můžeš to podložit něčím konkrétnějším? Prováděly se pitvy a v těle jedné z těch dívek našli... No, zaklínači také podstupují mutace, ale proti tomu, co způsobilo prokletí černého slunce, jsou to jen drobné kosmetické úpravy. V lebce a páteři byla nějaká červená houba. Vnitřní orgány byly úplně zpřeházené a některé zcela chyběly. Všechno pokrývala jakási pohyblivá řasa a nějaké růžovo-modré kousky. Co tomu říkáš? Nic. Už jsem viděl lidi s orlými pařáty místo rukou, s vlčími chvosty a zvířecíma očima.
lidi z klouby navíc. A za vším stáli kouzelníci, kteří si zahrávali s magií. O tom prokletí prostě neexistují žádné jasné důkazy. Ale to odbočujeme. Proč jste sem přijeli? V Kaer Morhen je jedna dívka, kterou zasáhla kletba Černého slunce. Princezna Deirdre Ademain, starší sestra Mervina. A co s tím mám, co dělat já? Nehraj si na hlupáka. Ta holka je pro vás vážnou hrozbou. Vydejte mi ji a nikomu se nic nestane. Popřemýšlím o tom. Sabrino, musím si s tebou promluvit. Jistě, Mervine, ale teď na to není čas. Musím tu projednat pár důležitých věcí s Geraltem z Rivie. Neměl bych u toho taky být? Žádný strach. Promluvíme si později. V tom případě odejdu. V tom případě já taky odejdu. Promluvit se Vesemirem, tak jo. Běž si promluvit se zaklínači, ať se na to podívají z mé strany. Jsem profesionálka, já vím, co ta holka potřebuje. Vděčnost umím vyjádřit velice dobře. O tom vůbec nepochybuju. Já ti dám takovou profesionálku. Já vím, co ta holka potřebuje, ty ji chceš rozpitvat. Nic víc, nic míň. Tak jo, teď už konečně můžeme odejít. Vidím, že jsi hovořil s paní Sabrinou. Ale celou tuhle výpravu vedu já. Na to nezapomínej. Nezapomenu. Umíš číst? Jistě. Pak si přečti tenhle svitek. Mým baronům, vazalům a všem svobodným občanům. Dál, dál. Na vědomost se dává, že Mervin Skyngornu je mým věrným a spolehlivým služebníkem, kterého všichni milujeme. Proto každého, kdo by mu chtěl ublížit, stihne náš královský hněv. Podepsán Henselt, král Kedvenský. Stačí. Už je ti to jasné? Samozřejmě, i když ublížit se píše trochu jinak. Výborně. Vidím, že ti to myslí. Takže chápeš, že jestli zaklínači chtějí i nadále volně a nerušeně cestovat po Kedvenu, neměli by mi ubližovat, ať už se to píše jak chce. Ale mně se nezdá, že by ti to chtěl někdo ubližovat. Zatím ne, ale to se může změnit. Protože moje trpělivost má své meze. Chtěl jsem se tě na něco zeptat. Opatruj se. Pokud jsem říkal, že dědic Kedvenského trůnu, tak jsem se asi přeřek. Hodně jsem se přeřek. To je tady Mervin Skyngornu, což je takové maličké, maličkaté královstvíčko mezi Kedvenem a Redany. Takové maličkaté úplně na severu. No nic, necháme to být a jdeme na Kaer Morhen, které už na nás netrpělivě čeká. Asi jste se dozvěděli, teď je cílem... Kdo zase? Pst, pane Geralte. Sejdá tahle vesničanka. Potřebuju s tebou prohodit pár slov, pane, ale nesmí si toho všimnout Sabrina. No dobře, tak mluv. Pane, nebraň tu holku, kterou ukrýváte u vás na hradě. Nezaslouží si to. Je mi neskutečně odporná. Už to bude 2 roky, co se svou družinou projížděla naší vesnicí. Můj otec, místní hospodský, je všechny pozval dál. Nevím, jestli ji něčím urazil, nebo jestli to byl pouhý rozmar, ale umučila ho k smrti, pomalu a krutě. A já i moje máma jsme se na to museli dívat. Kež je navěky zatracena. A to se jí nikdo... Vždyť to byla princezna, která měla u pasu meč a ještě jí doprovázeli zbrojnoši. Nikdo nemohl nic dělat. Moc tě prosím, předej tu holku Sabrině, ta ji za všechny zločiny potrestá. Napřed si musím promluvit s ostatními zaklínači. Už mě prosím nikdo nezastavujte, já chápu, že tu Deirdre chcete rozpitvat a že ji nemáte ráda, že ji nemáte rádi. To už jsem pochopil, myslím, že dobře. No nic, teď už každopádně konečně můžeme jít do Kaer Morhen a pokecat si s našima starýma přátelema. A zase vlci, já vás ne... No tak fajn. Chceš bojovat? Tak budem bojovat. Hmm.
Pitomí vlci, kolik těch vlků tady ještě bude. Tak jo, už se blížíme ke Kermoren. Oh, zase zpátky do Kermoren. Lamberte, zdravíčko! Buď zdrav, vlku. Lamberte, kdo další ještě přijel na zimu? Vesemir a Eskel. No, a taky tu máme ještě další hosty. Já vím. V jejich táboře už jsem byl. A co tu děláte vy? Staráme se, aby se nedostali do Kermoren. Naši hosté se pokusili vstoupit do Kermoren. Objevil se tu jeden nabubřelý tupec, kterého doprovázel houf trpasličích žoldnéřů. Pochopitelně jsem jim ukázal dveře. Víš, že mají průvodní dopis od samotného krále Henselta? To mě ani trochu nezajímá. Tady v Kermoren žádné královské výnosy neplatí. Doufám, že zrovna takhle si mu to neřekl. Vždyť to ani nešlo. Napřed tu vyrostly ty archespory. Nejspíš jich tu v létě pár zakořenilo. Vždycky jsem věděl, že rostou na hrobek zavražděných. Ale nějaký zlý vítr musel jejich spory zanést až k nám do údolí. A teď je jich v něm plno. V každém případě trpaslíci toho šlechtice odvedli. Hned jak se tu ty kytky objevily. A od té doby jsou stichy. Au, něco mě to zabíjí. Tyhle pět potvory. Tak, a ještě jedna. A je to, a teď byste si měli promluvit s Esklem nebo Vesemirem. To taky chceme udělat, takže hurá do Kermoren. O bože, tady už jsme tak dlouho nebyli. No, co uděláme teď? Bude tady menší úkol s Esklem, půjdeme do jednoho dolu, zabijeme pár kikimor. S Vesemirem nevím, jestli bude nějaký úkol, potom si můžeme ještě poketat s tou Deidre, protože vlastně zaklínačí držej. A každý zaklínač má svůj vlastní názor, Esklí nechce, protože je to vlastně jeho dítě překvapení. Taky nechce propustit. Potom zbytek už je nějak tak neutrální jako Vesemir, Lambert, těm je to takřka jedno. Tak jo, vítejte zpátky v Kermoren, ještě předtím, než ji polozničila Salamandra. Zdravím tě, Geralte, dobře, že jsi tady. Buď zdrav. Jak ses měl? Šlo to, nic převratného se nestalo. A jak to jde tady, Vesemire? Máme tu takový malý problémek. Předevčírem k nám zavítala jistá mladá dáma, princezna Kaingonská. Tvrdila, že ji pronásleduje závistivý bratr a zlá čarodějnice. A požádala nás o ochranu. Nejspíš si spletla hrad. Tady nejsou žádní rytíři v nablízkané zbroji. Byla na tom dost špatně. Měla hlad a byla celá prokřehlá. Neměli jsme to srdce jí vyhnat. Mm-hmm. A Eskel se choval divně. Než ta dívka usnula, prohlásil, že před osudem se nedá uniknout. A pak mi vyprávěl příběh. Před 20 lety prý zachránil život Kaingonskému princi. Pak pronesl slova zákona překvapení a osud mu byl podle všeho nakloněn. Princ netušil, že jeho žena nosí pod srdcem dítě. Nevím, jestli to bylo úplně nejšťastnější. Takže už jsi slyšel o tom prokletí. V každém případě se v poledne, když bylo nebe temné jako o půlnoci, princezně narodila dcerka. Pokud vím, Eskel se pro dítě, kterému princ slíbil, nikdy nevrátil. Z nějakého důvodu se od té doby pohyboval hodně daleko od Kaingornu. Takže teď se musíme postavit bratrovi Eskelova dítěte překvapení, kterého doprovází tlupa žoldáků a čarodějka,
která nemá v hlavě nic jiného, než jak tu domnělou mutantku nejlépe rozpitvat. A jako by toho nebylo málo, ten bratr má u sebe průvodní dopis od samotného krále, takže je nemůžeme jen tak poslat pryč. Co uděláme? Promluv si s Eskelem. Konec konců je to jeho dítě překvapení. Sejdeme se u brodu, tam, co stojí na stráži Lambert. Pořádně se rozmysli, vlku. Budu chtít slyšet tvůj názor. Fajn. Vlku! Asi se na nic jiného ptát nemusíme. Na nic jiného se ptát nemusíme. Deidre je nahoře, takže si s ní chvilku pokecáme. Jen prohodíme pár slov. Vesemír mezi tím jde k brdu, tam, kde čeká Lambert. A ještě tam musíme stvolat Eskla a potom se poradíme. Co s ní? Určitě jste pochopili, že bude tady menší rozhodnutí, co s ní a jaký to bude mít následky a tak dále. Tak tady je naše milá, milé dítě překvapení. Je pravda, že pro Siri by udělal všechno Geralt. Ale tahle ženská je divná a má tady ochočený divný psy. Zdravím tě, Geralte. Jsem Deidre. Eskel mi o tobě vyprávěl. Já o tobě taky už něco slyšel. Myslíš kecitel hářky Glevisik? Klid, Deidre. Nikdy nikoho nesoudím podle pomluv. Geralte? Co chceš povědět Skulovi? Jak jsi našla Kaer Morhen? Nevíš, bratrstvu. Už musím jít. Asi se jí na nic ptát nemusíme. Prostě tady našla azyl a teď je na nás, buď to ji vydáme, ty kedvenský delegaci a ta čarodějka ji asi rozpitvá, no nejdřív ji zabije a potom ji rozpitvá, nebo se jí zastaneme, ale zase bychom mohli urazit a pohněvat si kedvenského krále Hensel, ta to zrovna nechci. Je to přece jen zaklínačský hrad a nás zaklínačů tady moc není, takže možná bude lepší, když ji vydáme. Ještě nevím. Každopádně půjdeme za Esklem a uvidíme, jak se rozhodneme a Eskla teď najdeme ve starém dole. Stačí tady takhle zajít i dozadu a tam by někde Eskl měl být. Zase narazíme na pár přerostlých kytiček, který zabijeme, nic těžkého, radši si připravím meč. Jen tak pro jistotu, nějak to tady projdu, třeba si mě žádná kytička. A už mě tady brní ten. Už mě to tady zabíjí. Já vám uteču, to bude nejlepší. Jak vidíte, vždycky tam, kde je kostra, tak tam roste ta pěkná potvůrka. A jsme tady, starý důl. Ne starý důl jako v gotiku, ale starý důl jako že je starý. Pokud jste mě pochopili. Tak, nový zápis v deníku a tady už na nás čeká Eskly ještě bez jizvy. Buď zdrav, Geralte. Eskele, chtěl jsem si s tebou promluvit o Deidre. Dobře, ale napřed musíme vyřídit ty kikimory. Na zničení jejich kokonů by měl stačit Art. A vevnitř je tma, takže si nezapomeň namíchat pár koček. Tak pojďme. No možná jsem mohl říct, abych si udělal pár lektvarů, protože nevím, jestli ty všechny kikimory zvládneme. Uvidíme, jak to je těžký, když umřu, tak umřu, nic se nestane, nic těžkýho. Co máme vlastně za úkol? Počkat, podíváme se, co máme za úkol, to by mě zajímalo. Dnes nás tady všude zabijou ty kikimory. Já jsem si dát aspoň tu vlaštovku. Já jsem udělal chybu, osudovou chybu a ty tady chcípnu, já za to budu... Jojojojojo, to není dobrý. Vteřinku jen se podívám na něco, něco si ověřím. Potřebuji zničit všechny znamení Art, zničí jejich zámotky. Tak jo, zničíme jejich zámotky. Pokud to jsou to teda oni. Pff,
Jo, jo, to jsme zničili, oni vždycky takhle světelkují. Chvilku musíme počkat, než se nám nabije art. Než se nám nabije výdrž. A nabila a teď zničíme ty zámotky. On to vždycky takhle zablískne se a je to zničený. To by bylo všechno, už tady nic nesvítí. To bylo rychlý. Jo, ještě, kikimoří bojovník. Jinej styl, Geralte. První místnost je vyčištěná. Ono jich je víc těch místností. Eskle, děláš si srandu? Už to bude 20 let. Zachránil jsem jejího otce před tupou boboláků a nejspíš jsem moc poslouchal Vesemirovi povídečky o zákonu překvapení. Těch jsme se něco naposlouchali všichni. Princ, ještě potřísněný boboláskou krví, se na mě podíval a pravil: zachránil jsi mi život, zaklínači, jsem ti zavázán, pověz, jakou odměnu si žádáš. A já si vzpomněl na slavnou větu: dáš mi, co už máš, ale co vůbec nečekáš. Za 6 let se vrátím do Kaingornu a uvidím, zda se osud přiklonil na mou stranu. Do Kaingornu jsem se ale nikdy nevrátil a pak začaly ty řeči kolem prokletí černého slunce. Bylo to všecko pěkně zmatené. No dobře, ale pak budu mít pár dalších otázek. Vteřinečku. Že bysme si udělali lehtvárek, takový malinký, nepatrný. No tak. Máme tady vlaštovku. Jo, to si dáme během potom, během boje. Absolutně nic nevidíme, mohli bysme si dát kočku, ale já myslím, že to nebude potřeba. Pokud teda trefím. No dobře, tak si dáme kočku, protože stejně nic nevidím, musíme jít dál. Ale doufám, že nám to potom nebude kazit v té tmě. A další místnost. A další kikimory. A ještě předtím, než se vrhneme na všechny kikimory, tak si dáme vlaštovku. Tak. Takhle to chci. Takhle to chci a teď zničíme všechny kokonky. Jeden. Zablískne se, kde je druhej. Druhý je tamhle, nemusíme s ním ani bojovat, nebudeme ztrácet čas zbytečně a zničíme hned ty kokony. Jen chvilku musíme. Nemám nějaký lektvárek na zvyšování výdrže. Jo, tohle budu potřebovat. Tak, hezky se napí, Geralte, puštíčka si dáme. Další. Tak, a teď bojovník. Už zbývá jen jedna sluj. Pojďme si chvíli oddychnout. Co víš o prokletí černého slunce? Docela jsem se o ně zajímal. Dokonce jsem podplatil jistého čaroděje, aby mě nechal nahlédnout do dokumentů, co měla k dispozici Rada mágů. Udělal jsem si pár poznámek. Vypadá to, že mágové všechno zase zamotali jako obvykle.
Kaingornskou princeznu měla zkoumat Sabrina Glevisik. A byla to nenávist na první pohled. Prý kvůli nějakému mužskému. Ach, ty ženské. Pak se to ještě zhoršilo. Sabrina došla k závěru, že už má dost důkazů, aby mohla Deidre označit za prokletou mutantku a začít jí zkoumat doopravdy. Jak si jistě uhodl, Deidre se rozhodně nechtěla nechat zkoumat, hlavně proto, že byla princezna. Přesvědčila proto pár princových bojovníků, aby se nevítané čarodějky zbavili. A pak na Kaingornském hradě propuklo učiněné peklo, byla spousta mrtvých a mezi nimi i jedna kněžka. Co s tím měla co dělat kněžka? Nic. Pokud vím, byla jen v nesprávnou dobu na nesprávném místě. Když to všechno skončilo, Deidre raději uprchla z hradu. A oni ji pronásledují až dodnes. Přesně tak. Až skončíme tady s těmi kikimorami, tak ti dám své záznamy ohledně toho prokletí. Ale teď zpátky do práce. Tak zpátky do práce, jak řekl Eskl, a myslím, že už nám zbývá poslední... Jo, poslední... třetí místnost. Tak jo, jdeme za Esklem, počkej na mě. Vyběme kikimory v poslední třetí místnosti a je hotovo a můžeme se konečně poradit o tom, co uděláme s Deidre. Tady těch vajíček je trochu víc. Ne, úplně stejný počet, zase 4. Ujednáno. Tak co, Eskele? Co uděláme s Deidre? To vážně nevím, Geralte. Chápu Vesemirův názor, ale nijak mě netěší, že bych měl dívku jen tak vydat té čarodějce. Obávám se, že by to s ní skončilo dost ošklivě. V tom se musíš rozhodnout sám. Já vím, ale v téhle chvíli se to týká i tebe. Týká se to všech zaklínačů. Dobře, tak to zvážím. Dej mi ty své zápisky a pojďme odsud. Tak to bychom měli a teďka nám zbývá jediná věc, vrátit se zpátky k řece a domluvit se, jak to bude s Deidre. Uvidím ještě, po cestě bych se asi rozmyslel, jestli ji ušetříme, anebo ji necháme na pospas k edvenské čarodějnici v Sabrině Glevisik. Jedno z toho. Takže už jsme skoro na místě s Esklem a ještě předtím, než tam dojdeme, bych vám chtěl připomenout, abyste mě napsali do komentářů, jestli chcete, abych udělal ještě nějaké jiné přídavky, anebo vám bude stačit jenom tehlen. Osobně, jak už jsem řekl, mě stačí úplně tehlen a ten zbytek už můžu, ale ani nemusím. Tak jo, jdeme na to. Vlku. Myslím, že je čas se rozhodnout. Musíme zjistit, co s Deidre a jejím bratrem. Eskel chce, aby se k tomu vyjádřili úplně všichni, protože se to týká naší bezpečnosti a celého Kaer Morhen. A každá chyba nás může přijít pěkně draho. Tak do toho. Já začnu.
Myslím, že bychom se do toho neměli míchat, čili že tu dívku už tu nemůžeme dále skrývat. Důvod je jednoduchý. Pokud se do toho zapleteme a Sabrina to prozradí Henseltovi, na pár desítek let nebudeme smět do Kedvenu strčit ani nos. Lamberte? Deidre je mi celkem volná. Ale vadí mi, že se sem přihrne nějaké princátko od 3 umrněných pahorků a chce nám tu rozkazovat. Tohle je přece Kaer Morhen. Tady si žádný král nemá co vyskakovat. Myslím, že bychom toho šlechtice měli odsud vypráskat i s tou jeho čarodějkou. A co ty, Eskale? Táhne mě to na dvě strany. Chápu Vesemira, ale na druhou stranu mám k tomu děvčeti nějaké závazky, tak trochu k sobě patříme. Nejsem tedy zrovna objektivní, takže bych chtěl slyšet, co si o tom myslíš ty, vlku. Tak a teď se musíme rozhodnout. Bude to ta cena neutrality, anebo ji tady necháme. Já bych se přikláněl na názor Vesemira, protože nechci si zrovna znepřátelit krále Henselta. Zase chápu Eskle. Mám takový podobný názor asi jako Eskle, ale... Bohužel Eskle, ale musíme si vybrat. Souhlasím s Vesemirem. Nesmíme se do toho plést, nezaklínači. Souhlasím s Vesemirem. Nesmíme se do toho plést, musíme zůstat neutrální. Ale Geralte... Promiň, Eskele, ale tak to cítím. Dobře, půjdu jí to říct. Geralte, běž s ním, ten rozhovor by se mohl pěkně vyostřit. Já půjdu, třeba si trochu zabojuju. Lamberte, to je vážné. Půjdu tam s Eskelem. Za chvíli vás dohoníme. Geralte? Deidre, řešili jsme to s Vesemírem a Lambertem. Musíš odejít. Takže jste se rozhodli. Něco takového jsem čekala, i když jsem doufala, že... Ty to nechápeš. Deidre, nemůžeme ohrozit Kaer Morhen. Už takhle nás zrovna nemilují a král Henselt by to určitě nenesl lehce. Takže jste volili menší zlo. Problém je, že pro mě to menší zlo zrovna není. Zradili jste mě, stejně jako všichni, komu jsem kdy věřila. Jako táta, jako Robin. Eskele? Za to mi zaplatíte. Deidre, té čarodějce tě nevydáme, ale v Kaer Morhen už déle zůstat nemůžeš. Poslouchej, prosím. Ne, Eskele, na to je příliš pozdě. Už jste se rozhodli a musíte nést i následky. Eskele, pozor! No, to je teda hodný děvče, tak ještě než začneme, si rychle dáme něco do nosánku a bude to vlaštovka. Protože tady to bude bolet, tady to bude hodně bolet. Co se stalo? Potřebujeme někoho, kdo umí léčit magii. Eskela sekli do tváře a bodli do břicha. Jestli mu nikdo nepomůže, za čtvrt hodiny je po něm. Než otevřeme laboratoř a odklidíme všechny pasti, uběhne aspoň hodina. Pokusím se sem přivést Sabrinu.
Geralte, běž s Eskelem a promluv si s Deidre. Pak všichni půjdeme za tím šlechticem do tábora. Sekla Eskela. Vyvolala ty archespory a utekla. Na mladou dámu je to vcelku pozoruhodné. Co se stalo? Cítila jsem změny v magické auře. A tak jsem spěchala sem, jak to nejrychleji šlo. Kde je ta holka? Napadla nás a utekla. Jak jste to mohli dopustit? Musíme ji najít. Napřed musíme pomoct Eskelovi, je těžce raněn. Musíš použít magii. To bych samozřejmě mohla, ale proč bych to dělala? Kdybyste mě poslouchali, nikdy by se to nestalo. Sabrino, prosím tě, pomoz mu. No dobře, ale musíš mi slíbit, že mi nikdo z vás nebude bránit v jejím pronásledování. To, co se tu stalo, muselo rozptýlit všechny tvé pochybnosti. Tvé slovo mi postačí. Snad nežádám moc od jednoho z posledních zaklínačů, ne? Deidre už se rozhodla. Dávám ti své slovo, ale za Eskela mluvit nemohu. To je jasné. Promluvím s ním hned, jak se probere. A vy? Já souhlasím. Jsem ráda, že jste konečně přišli k rozumu. A teď se postarejme o tohohle hrdinu. Udělala jsem, co se dalo, za pár dní bude jako nový. Ale ta jizva mu už zůstane. A možná je to tak dobře. Děkuji ti, Sabrino. Ano, díky. Odpusť, Sabrino, nevěřil jsem, že nám pomůžeš. Zadarmo to není. Vysvětli to. Slíbil jsem, že už se do toho nebudeme plést a necháme všechno na Sabrině. Od nynějška Deidre Ademain, jedna z dívek zrozených ve stínu Černého slunce, patří mně. Doufám, že o tom už se hádat nebudeme. Jak jsme se dohodli? Eskele? No dobře, Sabrino, dávám ti své slovo. Sabrino Glevisik, jsme ti velmi vděční za nezištnou pomoc, ale už si nemáme co říct a zaklínačská povinnost nás volá. To stačí. Myslím, že to chápu. Zbohem, zaklínači. A odejít. Zaklínač není princ z pohádky. Princezna si musela hledat jiného zachránce. Zaklínač se neplete do půtek mezi šlechtici. Vždy zůstává neutrální. Občas ale zaplatí strašlivou cenu. Po 2 roky Deidre sužovala jižní Kedven. Odměna vypsaná na její hlavu stále rostla. Příběhy o její krutosti pronikly až za řeku Jarugu. Sabrina Glevisik konečně uspěla. Deidre byla zajata a nakonec popravena v Ard Karaik. Tělo bylo podrobeno pitvě, ale žádné známky mutace u ní nenalezly. Zaklínači už s Deidre nikdy nemluvili. Ale nikdy na ní nezapomněli. Vzpomínku nosil v srdci každý z nich. Takže to bychom měli všechno. Viděli jste sami, mimochodem, jak tam byl ten souboj, to jsem přeskočil, musíte zabít jenom tu červenou archesporu. Jakmile ji párkrát, asi 3krát porazíte, tak zmizí ten zbytek. Takhle funguje ta taktika. Můžete zabít postupně ty zelený, ale chvilku to potrvá. A je to zbytečný. Takže jsem si vybral tak, jak jsem si vybral, nakonec nezvolili neutralitu. A dozvěděli jste se, jak Eskl přišel ke své jizvě. Tím pádem to by bylo všechno. Zase zopakuju, už po třetí. Jestli chcete, abych natočil ještě nějaký speciální tyhle ty DLCčka, jak já jim říkám, tak určitě napište do komentářů. Doufám, že se vám toto kratší video líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Takže, naschle.